Ta vyšky, že, na tú Tatru? To ne, nevykroutím ruku, tak už jsem na problém to vykroutit. Jo, no. Ale tak já bych se snížil, víš, že bych si dřepnul třeba. Tak si jedíš, já tě potom vyfotím. No, počkej, z té vyšky právě to je úplně ono, že tu je celé to rameno, víš, v koně. A už jdou. Dobré. Chceš to nějak zkusit, nebo co?